A vítám vás u dalšího dílu naší série ze hry Anno 1404. Moje jméno je moje jméno je Black.cz a všechny vás zdravím. Tak hned ze začátku se mi povedl takový krásný přežek. Ano, přežek. Povedl se mi krásný přežek. Tyjo, já jsem češtin, to je můj kobyl. No to je fuk. Jestli to nikdo nepochopili, tak to je prostě taková moje hláška. No to je fuk. Tak, od minulého dílu jsem si akorát tady postavil druhého kameníka, aby nám ten kámen jel trošku rychleji, i tak to bude dost pomalé. A doufám, že ještě tady nalezneme nějaké. Tady ještě nikdy nalezneme, to je kámen? Ježíš Maria, já jsem ale blbec, no tak to je fuk, rozhodně si tady toho kameníka postavíme, že jo. To je jasná páka. A já vím, že je to strašně stará hláška, už nikdo nepoužívá, ale já ji prostě použil. No co? No, takže budeme mít 3 kameníky, a což by už mohlo pro ten ostrov stačit. Tak, tady vyložíme to dřevo. A jdeme na to, jdeme postavit kořeňárny. Jdeme na kořeňárny. No, moc jich tu nevleze. Řekl bych, že 2. Možná sem nacpem 3. Takže co ty? Jak se mi povede dát tě tu ekonomicky? Co? Asi moc ne, že? 3, 4, no, tak to by šlo. Takhle, tudle. To se nám snad povede dát ty farmy jenom na tuhle stranu. Takhle. A tím pádem tady můžeme vložit ještě jednu kořeňárnu. Tak. A no nevím, jestli 3 budou zrovna stačit. Asi jich řekl, že spíš ne. Ale budeme se s tím prozatím muset spokojit. Takže prozatím nám prostě budou muset stačit. Tak. A teďka tady a takhle tu propojím. Takže zatím budeme mít 3 ty výrobny koření. No to je opravdu málo, takže já asi hold budu muset ji postavit ještě někde. Protože ono je to sice málo, ale když si řeknete, že prozatím to bude dost, ale ani prozatím to nejspíš nebude dost. Já jenom teďka ještě musím něco vyřídit, takže chviličku počkejte, za moment budu zpátky. Já jsem zpět. Tak, o čem jsem to mluvil? Jo, o těch kořeňárnách, jich ještě mám málo. Takže budeme muset nějakou dostavět, no bohužel. Bohužel je to tak, a ne jinak. Tak. Dobrý, tady hodíme ještě jednu, možná i 2. Když budeme zruční, tak možná i 2. No, asi spíš ne. Uvidíme, jestli se mi tu povede nějak natlačit ty 4 políčka. Takhle, otoč to. Tak a... Tak, no, tak tady asi už další nevměstnám farmu. Možná, že tu nějak ty 3 třeba narvu. Aspoň, když už nic, tak aspoň něco. Ne. Takže to zbořím a zatím si budeme muset vystačit s 3, 4 kořeňárnama. Tak, tady se nám dělá takový hezký můstek. Tak, 4 kořeňárny, no dobře, to je zatím mohlo stačit. A začneme používat tuhle funkci, což je funkce vytváření cest. Takže vytvoříme si novou trasu, obchodní trasa 1. Přidáme si naše města. Takže tady to bude jedno a tohle bude druhé. A mezi nima bude jezdit tahle loď. A vždycky tady naloží všechno koření a tady vyloží všechno koření. Tak, to je všechno. A prostě teď už ta loď bude jezdit tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky, no prostě tam a zpátky. A vozit to koření. Je dobře, že zatím odjela bez nákladu, protože oni, dokud nemají to koření, dokud ještě ani jednou neměli, tak s tím nemají problém. Ale jakmile jim ho jednou dáte a potom dojde,
tak s tím je hrozně velký problém, takže zatím se nám aspoň nazhromáždí tam nějaké v tom skladě a on ho potom vyzvedne. Tak, já myslím, že tady, jak se podíváme do skladišť, tak je všeho dost. Řekl bych, že moc. A proto přistavíme pár baráčků. Jo, ještě jsem tady od minula propojil takhle cestou kostel, protože oni neměli to náboženství, tenhle nemá, ale má smůlu, no, od jednoho baráku to nebudu prodlužovat. To se nic neděje. Tak, super, ten nám tam prodal nějaké zboží. Tak. Tady si uděláme další ulici. Takhle to tu prodloužím. A tenhle už ne. Tenhle už ne, ten už je mimo dosah kostela. Já se zatím snažím stavit tak, aby ten kostel měl všechny ty domky v dosahu. Tak. Tak, možná si říkáte, že jsem jich postavil moc a já si to říkám taky. Ale co už, no tak jich budeme mít moc a bude to teďka záhul, no. Bohužel. Nic s tím teď neudělám. Tady je budu muset takhle propojit, aby měli přístup do města všichni. Jak to, že nemáte? No, máte. Jo, aha, chvilku to trvá, než přijdou na to, že mají před barákem novou cestu, OK. Tak a teď se nám tu budou přistěhovávat a začnou s ním být velké problémy, protože nám začne docházet zboží. Tak co tady, jak rychle se vyrábí koření? Nelaguj, kamaráde, nelaguj. Tak, dobrý, kámen, jo, kámen přibývá, což pro nás je dobré znamení. Jak budeme 240, jak už budeme chtít. Jak už budeme vytvářet nástroje aspoň, super. Takže já si to tady skamením. Takhle, jenom tady mám nesmyslně udělanou cestu, takže ji rozbiju. A no dobrý, tady bude ten kousek nekamenný, no bože. Tak, šup, tak to zase uděláme kamenné. Já to takhle všechno udělám teďka kamenné, aby jsme to urychlili, super, prodal nástroje. To se nám hodí. Ty 2 rybárny zatím stačí, ale uvidíte, že za chvíli tady budeme mít takhle plný tenhle úsek, pak plný tenhle úsek a ještě plný třeba tady tenhle úsek a stejně budeme mít pořád málo ryb. A to si pište, že tenhle čas brzo přijde. Tak, tady ani to nebudeme dělat kamenné, takový kousíček. Tak, super. A za chvíli přibydou nové stavební možnosti. Už se na to těšte. Je vlastně nepřibydou, protože oni nepřibývají, jelikož mají nízké daně. Tak. Jak je to tady? Hele, ještě jich máme málo, jo? Aha, už. Vidíte, získávají novou úroveň a do nich se budou stěhovat občani. A tady máme jenom 12. Ne, jak to je tady? Kolik jich ještě bude? No, ještě se jich pár přistěhuje. OK, to teď nebudu řešit. Prostě se přistěhovávají, což je pro nás určitě dobře. Informačně, když ta nás nezajímá. Co ty chceš? Nelaguj. Tak jo, nabízí nám nějaké věci do lodí, co my zatím nepotřebujeme. Tak, ten veze první náklad. Koření nebo už ho vez? Už tady nějaké koření je? Není. Ještě nedovez? Neříkej. No vážně, ještě nedovez. Tak jo, jede nabrat. Tak se podíváme, kolik ho nabere. Jo, nabere ho plný náklad. Což je úplně super. Super. Tak. To bylo schválně, samozřejmě. Byl jsem se napít, ale stejně mám žízeň. Už od minulého dílu tady nahrávám 2 díly po sobě, takže... Asi tak. Dobrý, no jasně, skortujte lodi, nepřátelské útoky, bla bla bla. Můžou na mě zaútočit korzáři, momentálně mi to je jedno, protože jsem ještě nepotkal. Tak, co tady? Nesekej se, no tak. Buď hodnej kluk. Tak. Dobrý, máme jich 217. Moment. Kolik jich potřebujeme na nové stavební možnosti? 240. Tak to už nebude moc dlouho trvat. Milí přátelé a kamarádi, no tak. To už bude za chviličku. 24.
Jo, no tak ještě... No nevím, co to... Jak to funguje, nevyznám se v tom teďka. A už můžeme stavět nové věci. Takže můžeme těžit železnou rudu. Tu máme kde? Tady. Super, tady k ní máme přístup dokonce. Takže si ji rovnou postavíme. Šup jsem s ní. A druhá je... Tam, dobrý, tam k ní zatím přístup není. Jedna železná ruda, nevím, jestli bude stačit. A teď dřevěné uhlí. Podívejte se, kolik zabírá místo výroba dřevěného uhlí. Bohužel. Takže takhle. Uděláme si 2 výrobny, tam má 100, tam má taky 100, super. A budeme vyrábět dřevěné uhlí, ze kterého budeme poté vyrábět nástroje. A nástroje budeme zase dávat sem, protože, jak už jsem říkal, tyhle budovy stavíme u přístavu. Tak, ty už vezeš náklad, že jo? Jasně, 40 tun, tady už vezeš zatím kolik? 16, super. Myslím, že to by mělo prozatím stačit. Tak můžeme dělat nějaké okrasné kašny. Ale to je pro nás zatím zbytečné. Můžeme dělat provazy a potom nové lodě. Ale my máme lodí dost, ještě se nám tady povalujou, takže to je pro nás momentálně dosti zbytečné. Tak. No bohužel té železné rudy máme málo. A já se obávám, že jí máme až tak málo, že budeme muset dovážet z jiného města. Takže... Jak my to uděláme, aby jsme se k ní dostali? Takže takhle jedno. Bohužel budeme potřebovat ještě další. Znáš, máme málo nástrojů. Paráda. Fakt paráda. Tak. Co ty? No, ty potřebuješ tohle. Moment, to jsem nepostavil slevárnu? Nepostavil. Ani nepostavím, protože na to nemám nástroje. Sakra. OK, no tak jít sem, nakoupit nástroje, on určitě jich nabízí hrozně moc. No, 20, to by mohlo stačit. Tak, vyložil nám tady koření. A teďka by měli být občani už daleko spokojenější, protože budou mít dostatek koření. Tak jo, já si vůbec neměřím čas teďka a to je špatně. Takže tenhle díl bude možná buď delší nebo kratší, anebo se prostě stopnu a půjdu se podívat, jak dlouho nahrávám, což já zrovna teď udělám, takže zatím čau a já za chvilku jsem zpátky. Dobrý, takže nahráváme asi 12 minut, to je v pohodě, ještě máme času docela dost. Tak, co je to tady? A už jsme vesnice. Pozor na to, rozrostli jsme se. A další stavební možnosti. Jsem hrozně rád, že máme. Ne, vážně, já jsem docela rád. Protože tady jsou už budovy, které se nám budou hodit. A to jsou... Kde jsou? Tady malý sklad. To je super, protože to nám rozšiřuje tady toto. Kolik můžeme mít kapacitu skladu. Což je pro nás momentálně opravdu hodně důležité, jelikož máme malou kapacitu. A zbytečně přicházíme o suroviny. Kvůli tomu, které stejně za chvíli budeme potřebovat a teďka zbytečně o ně přijdeme. Takže já si tady ještě rozšířím vesničku, mou střediskovou. A... No, tady už bohužel ten dům nedám, ale dobře, no, tak... Bohužel... I to se stane, tak. A takhle. Aha, ten už tady nemá přístup ke kostelu, tak to nic. Toho ani dělat nebudu. Ale co ty? Pokrýváš tady 2 baráky už ne. Tak to vás to ani nebudu stavět momentálně, vy jste mi tu byli úplně k ničemu. Tak, no a oni už tady budou teďka potřebovat docela dost věcí, což je zatím hospoda, kterou jim ještě nepostavím, protože na to nemám nástroje ani dřevo. Nástroje už jo, protože loď se vrátila a měla by je přivést. A která to byla? Já jsem ji tam neposlal? Co? Fuck? No jo, fakt, já jsem se jenom asi... Ne, teď jsem ji tam posílal.
No to neblbni. Kde je? Kde jsou ty nástroje? Co, já to ještě nemám? Jsem o ně přišel? Nebo? Nechápu. OK, jdu se podívat, jestli nabízí. Nabízí, no tak já jsem si asi nekoupil. OK, no, tak tam pro ně zajedeme, koupíme rovnou i dřevo. Takže ho máme docela málo. Tak, samozřejmě ještě nemůžeme postavit novou úroveň, že? Bohužel. Nevadí, nevadí. No, trošku vadí, ale to se vsákne. Ježiš, já se používám dneska samé staré hlášky. Tak, dobře, tady naložíme si od tebe všechno, co prodáváš. A koukám, že už máme dost málo peněz. A to není ani trošku dobré, protože jsme v mínusu. To znamená, že budeme muset asi začít prodávat něco, čeho máme navíc. Což je pro nás momentálně možd, ale ten není nijak vzácný. Takže budeme muset mít hodně baráčků, kterých už máme docela dost, ale... No momentálně... Tak, jsou připraveni k postupu. OK, co vám chází? No tak postupte. Občani samozřejmě platí víc. Tak. Dobře, teďka to tu vyložíme. Dáme jim hospodu, která stojí 30 na údržbu a doufám, že zvedne dost to, kolik oni budou platit daní. Tak. Kam bych vám ji tak umístil? Někam sem, no dobře, zbořím jeden barák. Tak, a dám sem hospodu. Tak, to pokryje zatím všechny občany. Teď jsou spokojenější a budou platit více. Možná bych si je měl dát zatím na klidné. Aby jsme tolik neprodělávali. Tak, teď se přistěhujou, dobře. Kdo přestal pracovat? Tady. Jo, ty, protože nemáš tu slévárnu, ještě jasně, já jsem blbec. Tak. Stavíme slévárnu. Pozbírejte 3 bedny, bla bla bla, nechcem. Hele, a teďka si uděláme takovouhle kravinku. Tak. Půjčíme si od něj za čest. Tak. Jo, tak nemáme žádnou šanci, že by nám půjčil. Kolik máme u té? 75%. Jo, půjčil nám 2,5 tisíce. No, nám je vlastně dal za tu čest. Tak. Což je pro nás dobře, to my potřebujeme momentálně. A ještě si postavíme ty skladiště. Tak, kde jsou ty malé sklady? Máme zase ale nástrojů, co ze mě děláte už srandu. Co ty nabízíš nástroje? Nabízíš 10 tun. Než tam dojedu, tak... tak, ty nabízíš jenom 2, Smůla, no. Budeme muset počkat, až tady ten vyrobí. Pošle to sem a ten vyrobí nástroje. Ano, každopádně uhlí máme dost, máme málo železné rudy. A to už je zlé, protože... No, potom i časem budeme těžit ještě tady, tak už se nám ukládá znova hra. A já to vidím tak, že při tom ukládání to tady ukončím. Dneska jsme toho zase zvládli víc než dost. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud se vám líbil, určitě nezapomeňte dát like, dát si odběr, napsat komentář nebo se podívat na další moje video, například na moje videovlogy. Takže se mějte všichni pěkně a čau čau.